Takže zdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme autobus Iveco Crossway LE v 10,8 metrové verzi, takže je to takový maličký autobus. Pojedeme linku 338 z Hradišť Kopíkovice Most až do Štěchovice. Je to taková kratší linka, zase cca 10-minutová, takže můžeme jít na to. Než vyrazíme, tak se tady ještě podíváme na autobus. Máme tady Repaint pražské integrované dopravy, je to Arriva střední Čechy společnost, takže by to tady nějak tak mělo sedět. Nevím, jestli tady jezdí PIT jako pražská integrovaná doprava, ale tento Repaint se mi líbil. Je to od společnosti, která tady jezdí, takže si myslím, že to mám zvolený celkem dobře. Tak, my máme za necelý 3 minutky odjezd, takže si můžeme teda nastartovat. Aha, to bych musel mít správně vyřazený. Tak, paráda. Zavřeme si dveře. Akorát já nevím proč. Nefunguje mi tady vůbec hlášení. Já jsem to zkusil i přeinstalovat. Zkusil jsem prostě změnit nějaký soubory, znova nainstalovat i mapku. Jo, autobus vůbec nic nepomohlo, bohužel to hlášení prostě nefunguje. Fakt nevím, čím to je. Zkusil jsem i ve Steamu ověřit integritu souborů. A bohužel to hlášení jsem prostě teda nesprovoznil v tomhle autobuse, takže bohužel. Tak, tady máme naši první nástupní zastávku. Mám teda ještě 1,5 minutky do odjezdu. Tak, za námi už ale stojí auto, to vůbec ale nevadí. Zavřeme si dveře. Nějak máme v 7 hodin 40 minut ráno. Máme tady už konečně takový krásný počasí, krásný prostředí jarní, takže už konečně to bude vypadat líp. Já samozřejmě mám rád trošku, když jedu tak jako podle reálu, takže v zimním období v reálu si dávám vlastně to zimní období a i ve hře, mám to prostě rád, jo. Líbí se mi to takhle spárovat s tím reálem. A teďka už tady máme krásně jaro, takže úplně parádička. Tak, ještě minutka, takže ještě počkáme. Jinak, teďka delší dobu nevyšlo žádný videjko, měl jsem takový věci v osobním životě a bylo toho zkrátka moc, takže jsem prostě na to natáčení neměl úplně čas, ale teďka už prostě zase budou vycházet videa, aspoň minimálně jednou týdně bych chtěl prostě nějaký video. Bohužel už to nestíhám 3x týdně, 2x týdně, ale budu se snažit co nejvíc. Ale abych pravdu řekl, už mě trošku dochází nápady, takže se možná třeba nějaký linky nebo nějaký autobusy budou opakovat občas v OMSI 2 a v Simtu tam ještě toho mám asi plno co natáčet, takže asi tak. Tak a už teda můžu odbrzdit. My už máme čas odjezdu. Tak, příští zastávka je Pikovice Obec. Já tady mám teda značku Dej přednost v jízdě, ale z nějakého důvodu mi dávají přednost v jízdě oni tady. Hradištko, Pikovice, Most. Příští zastávka Hradištko, Pikovice, Obec. Ale, copak se mě to tady ozvalo? No tak teď mám normálně radost, akorát já prostě nevím, jak přepnout tady. Jak jsem to tenkrát udělal na tom manuální hlášení? A už to mám. Tak, je, tak už vím. Příští zastávka Hradištko, Pikovice, Obec. Jasně. A teďka se ještě přepnu na Obec. Hradištko, Pikovice, Obec. Paráda. Příští zastávka Hradištko, Pikovice, pod Medníkem. Zastávka no tak, na Znamení. Tak teďka jsem úplně nejšťastnější.
Já jsem otevřel zadní dveře, nevím, on chtěl vlastně někdo vystupovat. Já tady mám ještě, jo, už jsem na zpoždění, půl minutky, ok. Ježiš, tak teď mám fakt jako radost. Já jsem to zprovoznil. Tak já se blbec tady s tím držu asi půl hodiny. A ono stačilo přepnout na to automatické hlášení, teda z automatického na manuální hlášení. Jasně no. Tyjo, ale tak dobrý. Přišel jsem tomu na kloup, takže úplně parádička. Hradištko, Pikovice, pod Medníkem. Zastávka na znamení. Příští zastávka, Hradištko, Osada. Zastávka na znamení. Hradištko, Osada. S tím hlášením je to daleko lepší, že jo? Tyjo, tak to mám fakt radost, ale. A musím říct, že na mapu Středočesko jsem se jako docela dost těšil. Akorát vždycky moc nevím, co tady mám vzít za repaint. Já jsem se teda podíval na ten jízdní řád a tam je napsaný vlastně dopravce u každé té linky. Takže jsem tam viděl tady u té linky 338, že tady jezdí Arriva Střední Čechy. Tak jsem si na stránce omsrepainty.cz jsem si najel na sekci Arriva Střední Čechy. A prostě jsem si tam tady tenhle repaint stáhl. Takže já si myslím, že tady ta linka by totiž v reálu měla jet až do Prahy, takže doufám, že se nepletu, jo. Víte, že moc těma znalostma tady těch linek a takhle úplně nedisponuju. I když jsem toho velký fanoušek té autobusové dopravy. Takže si myslím, že mám zvoleno správně, co se týče repaintu. Příští zastávka Hradištko Zámek. Líbí se mi vždycky tady na tom Středočesku prostě ty krásné cesty, ta příroda, ta propracovanost té mapy. Tu mapku fakt doporučuju. Může být místama třeba náročnější a jestli si pamatujete, když jsem vždycky dojel do Benešova, tak mi tam už začaly blbnout o tom textury, byly třeba černý chodníky, jo, prostě ta hra už to nezvládala, takže nějaký omezení to má, ale není to tak hrozný. Hradištko, Zámek. Příští zastávka, Hradištko, U Rybníčku. Tak, tady máme někoho i na výstup. Tady ten autobus se tady fakt hodí, protože jak můžeme vidět, tak se krásně takhle vleze zadníma dveřma, tak se, ale to by se vlezl i 12 metr, ale celý ten autobus se takhle vleze na tu zastávku, takže úplně parádička. Já si tak jako víc nadjíždím, ale vůbec mě nedochází, že tady s tím ani ne 11 metrem si vlastně tolik nadjíždět nemusím. Je to takový pohodlnější, no. Protože tady je to takový užší. Uvidíme, jak teďka tady přijedem. Já už si ty Štěchovice ani moc jako upřímně nepamatuju, no. Jak prostě tolik tu linku, nebo tady tu mapu nejezdím, tak jsem pak z toho takový zmatený, že nevím, kde co je, no. Už si to jako nepamatuju. Tak dáváš blinker, takže odbočuješ, OK. Jo, tady si krásně můžu jenom takhle maličko nadjet. Úplně superový, tyjo. Hradištko, U Rybníčku. Příští zastávka, Hradištko, Reichardov. Tak. Zastávka na znamení. Reichardov.
No, ta linka fakt není moc dlouhá. No, to už je naše předposlední nebo předpředposlední teda zastávka, jo. Pak ještě bude Brunčov a už máme potom ty Štěchovice, takže jsou tady takový kratoučký linky aj. A by mě zajímalo, napište to dolů do komentářů, jestli jezdíte někdy nějaký jako celodenní směny. To znamená, jestli třeba začnete fakt ráno a pak třeba skončíte odpoledne jako v reálném čase s ježděním. Já jsem to kolikrát chtěl udělat, ale prostě čas už mě to nedovolí, takže já už bohužel jsem na tohle odepsaný, ale zajímá mě, jestli vy to tady někdo jako děláte, jo. Je to z jedné strany strašně cool, ale je to hrozný zabiják času tady to musí fakt, jo. Hradištko, Reichardov. Zastávka na znamení. Příští zastávka, Hradištko, Brunšov. Zastávka na znamení. Ale Štěchovice jsou asi podle mě tam za tím mostem takovým přes řeku, mám pocit, že tam je pod tím mostem řeka, takový velký most tam je. Asi si to pamatuju, no. Mně to prostě tady ty názvy strašně splývá, no. Ale Benešov si samozřejmě pamatuju, ten je tam strašně pěkný ten Benešov, no. Škoda, že je to tak náročný ten Benešov. To pak jako není příjemný, když já jedu od někať prostě do toho Benešova. Celou cestu všechno OK, ale potom tam začnou blbnout textury. Tak, tady máme 30. Tady máme takhle blbě zastávku. Hradištko, Brunšov. Zastávka na znamení. Příští takhle nadjedem. Štěchovice. Ať jsme co nejvíc u toho. Takhle u toho nástupiště. Pán tady docela asi kráčí po silnici. Prosím pozor, změna tarifního pásma. No jasně. To si pamatuju, tady ten most. To je super. A i to vypadá hodně pěkně, no. Ale ten most je jako hodně jako masivní prostě, jo. Tady odsaď jsme vlastně jeli do Masečína. Jo, tady rovně je právě ten Masečín. Tak, tady máme, dej přednost v jízdě. Tak a my ten výstup máme tady, jasně, 338, my ho máme tady. Štěchovice, konečná zastávka, prosíme vystupte. Tak, jo, konečná zastávka pro linky. Takže paráda, zde se otoč. Tak jo, takže já se tady otočím. Tady s tím autobusem by to nemělo být zas takový problém. A zas tady někde u toho kraje ukončíme video. Tak já si teda takhle nadjedu. Plná pohodička. Tak, takhle před tím přechodem. No, asi takhle to nechám. Tak, můžu teda vypnout motor. Vypnu si světla, zabrzděno mám.
Tak otevřu si dveře a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dejte like, pokud byste měli nějaký nápad na další video, tak mi to napište do komentářů a já se s váma loučím a u dalšího videa zase zdarec.